Staré duše mají několik problémů, které se stále opakují. Nesmírně tím trpí, aniž by věděli, odkud to pochází a co s tím mohou dělat. Co je to vlastně ta stará duše? A jaký je rozdíl mezi starou a mladou duší? Pokud jste se na planetě Zemi inkarnovali již před velmi dlouhou dobou, a velmi často, pak jste v tomto pojetí, v této terminologii stará duše. Pokud jste se na planetu Zemi téměř vůbec neinkarnovali, nebo jen málo, pak jste takzvaně mladá duše a máte se naučit, jak to tu chodí. Staré duše se často cítí osamělé. Může to mít různé příčiny a my se tomu teď budeme věnovat podrobněji. Znáte také ten pocit, že jsem někdo jiný než ostatní? Já jsem snad z jiné planety. Vůbec těm lidem nerozumím, ani sem nepatřím. Jinak myslím, jinak vnímám realitu. Vnímám své okolí nejen povrchně, ale i hlouběji, aniž bych to uměla vysvětlit. Jakmile začnete mluvit o těchto otázkách, jak vnímáte svět, lidi a energie, tak se rychle ukáže, že vaše okolí se s vaším náhledem na svět nedokáže ztotožnit. Tak o tom mluvit přestanete. A proto se mnohé staré duše cítí osamělé. Je také možné, že staré duše mají v buňkách uložené negativní zkušenosti z předchozích inkarnací, což také podporuje tento pocit osamělosti. Staré duše se obecně cítí být magneticky přitahovány pravdou. To může být často v rozporu s jejich běžným každodenním životem a oni mají pocit rozpolcenosti, protože jsou silně přitahováni například duchovními knihami nebo duchovními semináři. A následně v nich vzniká konflikt mezi běžným životem, který žijí, a hledáním pravdy, protože chtějí žít v pravdě. Ale ta pravda, o které mluvím, nemá nic společného například s odsouzením člověka soudem, což je především otázka souboje právníků. Hledači pravdy pak cítí neukojitelnou touhu po odpovědi, kterou si nedokáží ani vysvětlit, ani ji naplnit. A tato prázdnota se pro ně stává problémem. Dalším problémem, kterým trpí staré duše, jsou blokády a zranění z minulých životů. A samozřejmě ze současného života. Z pocitu útisku, který prožili. Z nazbíraných zkušeností často vznikají vzorce chování a přesvědčení, které pak brání využít svůj skutečný potenciál duše zde, v tomto životě a žít sebe sama. Kvůli těmto blokádám a to, čím staré duše často trpí, je, že v minulých životech, v minulých inkarnacích pro pravdu i několikrát zemřeli. Zkušenost jim říká, když nebudeš vidět, nebudeš nápadná, nic se ti nestane. A malost způsobu prožívání tohoto života je potom nesmírně trápí. V tomto životě jsme se přizpůsobili svému okolí, především rodině. Naučili jsme se, že když někomu se dobře daří, může se nám také dařit dobře. Jsme v bezpečí a nemůže se nám nic stát. Nic se nám sice neděje, ale na druhé straně nás to stále více vzdaluje od sebe a ztrácíme kontakt se svým pravým já. A přestože hluboko v sobě cítíte, že je ve vás něco skrytého, něco mnohem většího a že chcete vést jiný život, že jste ve skutečnosti mnohem větší a někým jiným,
než jak vás vidí ostatní, nebo než jaká je vaše role, kterou momentálně zastáváte. Máte stále častěji pocit, že nejste dost dobří. A ať děláte, co děláte, je to stejně špatně. Musíte dělat to, co se od vás očekává, a díky tomu se cítíte nešťastný. Ta domnělá jistota, že pokud nejsem na očích, jsem v bezpečí, se ve skutečnosti stala vězením. A v tomto bodě si mnoho lidí už přestalo věřit. Ovládly je jejich bloky a zranění z minulosti. Mají pocit, že už se z toho kruhu neosvobodí. Pokud se tímto pocitem cítíte osloveni, tak mám pro vás dobrou zprávu. Je možné se z toho pomyslného kruhu dostat, pokud chcete opravdu žít svůj potenciál, ale chce to čas a často i odbornou podporu. Mnoho starých duší bylo léčiteli již ve svých minulých životech. A je možné, že toto poznání je ve vás již dlouho skryté a je potřeba si jen znovu vzpomenout. Bude potřeba rozpouštět kousek po kousku staré blokády. Přístup k vědění, napojení, které jste vždy měli, je potřeba znovu zaktivovat a postupně si rozpomenout. Věřte si, jste velmi výjimeční. I já jsem živoucím důkazem toho, co všechno je možné, protože jsem sama byla v bodě, kdy mě nenapadlo, že něco takového dokážu, že vůbec mám nějaké schopnosti, které si přináším z minulých životů. Další problém starých duší, že často oddělují duchovní život nebo hledání pravdy na jedné straně a každodenní život na straně druhé. Je potřeba si to uvědomit a nezavírat se do vlastního vězení či nějakého kláštera. Žijte svůj život ve spojení s přírodou, v napojení na vesmírné energie. Ale je tu i každodenní život se všemi povrchnostmi, také často s těžkými energiemi. A tyto dva světy se ve vás střetávají. A je potřeba je žít oba. Spojit je. Jen tak je možné pomáhat druhým lidem. A to je naše úloha. Integrovat spirituální svět do našeho nově vznikajícího světa. Dalším problémem, který mají staré duše, je to, že jsou unavené životem. Mají pohled z ptačí perspektivy, mají nadhled, mají intuici a mnohem snadněji vidí, jak je také svět manipulován, jaká témata jsou ve hře, čím trpí planeta. A mnohé si řeknou, a už je to tu zase. V tu chvíli je potřeba se trochu stáhnout, meditovat a napojit se na světlo. A neutíkejte od toho, co se děje. Ta témata jsou tady a jsou to i naše lekce. To dění, které se nám nelíbí, nejde zcela ignorovat. Spojte se s dalšími starými dušemi. Udržujte spojení v této komunitě a nebuďte sami. Starejte se o svou duchovní rodinu. Tímto způsobem si udržíte co největší vliv na probíhající události a zanecháte zde nesmazatelnou stopu z této inkarnace. Tak v kterých bodech se poznáváte?